Kluci se smějou, gratulujou si, to je to nejhezčí, co může být. Zdravá rivalita a respekt před soupeřem. Druhý v této kategorie startovní číslo 101 Petr Turek, Enduro Klub Semily. A Petr porazil Jirku Obot, takže 148 bodů. Já vím, že se prali i v tom posledním těžkém závodě v Jilemnici. A do poslední chvíle bojovali. Vítěz tyhle nejobsazenější kategorie. Startovní číslo 106 Tomáš Korbelář, RSV Max Racing. 173 bodů. A jak kluci říkají mezi sebou korby. Jenom pro vaši zajímavost. Ve veteránech bez licence měl vítěz 172 bodů. Tady Tomáš má 173 bodů. Myslím, že Honza Kupka měl 174 bodů. Vidíte, že ty vítězové to nemají jednoduchý. Tu 200 nepokořil nikdo. Tomáš Korbelář, Petr Turek, Jirka Veverka, Aleš Kučera a Michal Čerová. Neuvěřitelná parta nastupních vítězů. A zbývá nám poslední. Čau. Zbývá nám poslední kubatura, E1. Asi vám bude jasný proč. Ale to uvidíme za chvilku. Pátý v této kategorii je se startovní